Excel, 5. lekce, text versus číslo. Otevřeme si náš soubor a list číslo 2 můžeme přejmenovat na text versus číslo. Tak, jak je to s textem a s číslem? Do buňky, například B3, si napíšeme nějaký text. V tomto případě slovo text. Vidíme, že se nám text řadí k levému okraji buňky. Potom si napíšeme číslo 25, Enter. Vidíme, že číselná hodnota se nám řadí k pravému okraji. Pokud bychom číselnou hodnotu změnili na například formát měna, vidíme opět, že se nám řadí k pravému okraji. V případě, že bychom chtěli nějakým zvláštním způsobem vytvořit tento zápis, dáme Enter, zjišťujeme, že to není číselná hodnota jako v buňkách B4, případně B5, ale je to stejná hodnota nebo stejný zápis textový jako buňce B3. To znamená, že se jedná o text a jedná se o číselnou hodnotu. Můžeme si to dokázat v následujícím příkladu. Skopírujeme si tento text a zde vložíme číslo 25. A dáme tam koruny. Pokud sečteme těchto 1, 2, 3, 4, 5, 6 buněk, pokud by se jednalo o číselné hodnoty, tak by výsledek byl 25, 50, 75, 100, 125, 150 korun. Ale vidíme, že výsledek je pouze 50, protože se sečetla tahle a tahle buňka. Ještě jednou. Výsledek je 50. Pokud bychom skopírovali a vložili tyhle buňky a zde chtěli mít výsledek autosumou, tak v tomto případě je skutečně výsledek 150, protože se ve všech případech těchto, nebo ve všech buňkách jedná o číselnou hodnotu, i když formátem se jedná o měnu. Tento zápis není číselná hodnota, jedná se tedy o text.